Dobrý den, ahoj, protože Venda Work je moderní člověk, který sleduje trendy, tak se rozhodl natočit svoje první unboxing video. Prostě tady tu věc vybalím z krabice a pak se na to podívá hrozně moc lidí. Je v tom stolní soustruh na dřevo Laguna Revo 1216. Já jsem si koupil 3 a budu je používat na kurzech soustružení, který dělám. Tak jo, jdem na to. Já už jsem jeden vybalil, takže vím už jak na to, takže tohle se musí zvednout a musí se do toho jít od spoda. Pro představu, ta krabice má 60 kg, takže s tím budu trošku zápasit třeba. Doufám, že to teď nerozbiju. Aspoň by to mělo hodně zhlídnutí. No, ještě nějaké věci byly v tom vrchním polystyrenu. Jenom vypadly. Takže nahoře tam byla plícní deska malá. Nožičky, což je vlastně jediná věc, kterou musím k tomu soustruhu přišroubovat, aby byl kompletní a použitelný, jinak to je sestavený. Hroty, jeden s ložiskem otočnej a jeden pevnej. A takhle je vyrážecí tyčka na ten hrot a takhle to je tyčka vlastně k povolování té lícní desky. Tak, to je příslušenství, co k tomu je. Teď to přijde to nejzábavnější. Tak, je takhle. A tady mám na dílně aktuálně asi 5 stupňů, takže se aspoň zahřeju. Jo, takhle to vypadá. Tak, takhle to vypadá. Já každopádně na ten soustruh chci natočit ještě nějakou obsáhlejší recenzi, ale až budu mít s tím nějaké zkušenosti, prostě až si na tom něco vysoustružím a nějak se s tím víc zkamarádím. Chtěl bych poprosit lidi, vím, že některý lidi v republice tenhle soustruh mají, kdo s tím má nějakou zkušenost, klidně mi napište, co by bylo dobré v té recenzi zmínit, nebo jaká je třeba vaše kladná nebo i záporná samozřejmě zkušenost, prostě jak se vám na tom dělá, jak jste s tím spokojený,
jestli to můžete porovnat třeba s nějakým jiným soustruhem, který jste měli předtím, tak mi klidně napište, budu za to rád. Jinak, vidíte, že jsem v takovým vánočním oblečení. Přeju vám krásné svátky, úspěšný příští rok. Pro mě příští rok bude přelomový, co se týká jeho profesního života. Já vlastně skoro ani jiný život nevedu, takže prostě zásadní změny mě čekají. Budu o tom určitě informovat na Facebooku, na YouTube, možná nevím. Koho to zajímá, sledujte to. Přeju si, aby se mě to zadařilo, tak jak si to plánuju, pokud něco takového čeká i vás, tak přeju, aby se to zadařilo i vám. Pokud vás žádný velký změny nečekají, no tak tím líp, můžete si žít v pohodě bezstarostný život. A no prostě, ať se vám daří všechno, co si plánujete, co si přejete. A děkuju za podporu v tomhle roce a budu se těšit v tom příštím. Naschledanou a čus v roce 2022.